Pokrokovou formou bydlení je obytný dům hotelového typu postavený v Olomouci. Domovní správa se tu stará o úklid každé obytné buňky, která je moderně vybavena, až na ty nevkusné dečky. Dům je zásadně určen pro ubytování mladých, dosud bezdětných manželů, a to do doby, než jim bude přidělen byt z družstevní bytové výstavby. Podmínkou jsou pravidelné měsíční splátky na družstevní byt. Obyvatelé domu se mohou plně věnovat své práci, protože jsou zbaveni starostí o domácnost. A večer se mohou scházet v čítárně, v knihovně nebo v útulné klubovně.